No a to by to... Konečně je tady nový video. A s novým videem přišlo miliarda komplikací. Třeba se zvukem, nebo při natáčení, ale to vůbec nevadí. Prostě si sedněte, lehněte, vemte si něco dobrého k jídlu a užijte si zbytek tohohle videa. Tak a už je 6. Takže teoreticky můžu jít k tomu traderovi. Možná. Nemůžu. Už. Jsem to věděl, ne? A jak? Kudy? Tudy? No jasný. Zavřu za sebou, jsem slušnej. A hele, můžu mu to tady vykrást. Ale nic tady nemá. To je škoda. Wow. To nebylo úplně chytrý. A tohle je určitě chytrý. Já to věděl. Tady to přeskočím. Hele. Tak ukaž, co máš? Nějaká pistolka tady. Vůbec v téhle verzi jsou ještě nějaký questy, nebo nejsou? Ne. Bez zombík, ne? Jsi vážně úplně k ničemu? Ale airdrop. Tak tam půjdu. No vstával jsem tady půlku dne. Tentokrát už vím, že to je kamená a ne dřevěná sekera. Nejdřív si vezmu airdrop, pak až můžu řešit nějaký... Hele, zomboni. Takže tělo, nic. Druhý tělo, taky nic. Luk furt nevím, jak se používá, takže ho používat nebudu. Už možná vím. Tak nevím. Už asi 9. Fialový nebe. Nějaký ovoce to budu sbírat. Ale airdrop. Wow! Sniperka. A sniperku mi dej. To si píš. Což by bylo chytřejší si to označit předtím, než jako... No tak to jsem mrtvej. Jeden život není úplně ideální. Po cestě to budu sbírat, stejně nemám kam běžet, nebo nemůžu ani běžet. Sám mám furt s těma hrama, kde se něco staví. Proč budu hrát ten Minecraft, to mě aspoň nic nezabije. Tady to nejsem schopný hrát vůbec. Takže přijdu ke traderovi. Zkusím nějak postavit nějakou decentní baseku. Hezky. To už nebylo tak hezký. Dobrý, já se zastavím. Protože musím. Jsem mrtvej. Teď už jo. Já tě slyšel. Ale sklo. Nepotřebuji vůbec.
Zatím půjdu těžit nějaký dřevo rychle. Dokud mám čas. Jednoduchý. Já ho slyším. No to je jasný. Tak pojď, podívej se na to. Pojď. Ty seš dobrá. OK. Trader Joel je open. Ty nejsi Joel. Ale 35 nábojů. Za 56. Kupuju. Je to jeden. Za 56. Aha, tak to mě nenapadlo. To peří, myslím, že se na peří prodat. No. To je peněz. Dělal bych si něco klasického dřevěného. Oh, 200 klidně. Tady bych začal stavět. Stavil bych nějakou vyvýšenou stavbu. Jak se to stavilo? Já už nevím. To není vtipný. Kterým tlačítkem se to stavilo? Nebo že nemůžu stavit u něho, takhle blízko? Jo. Jo. No jde mi to krásně, tahle ta hra. Jakože tady ten malinký kamínek mi tady překáží, jo. Howdy, survivor. If you've picked up this note, then you know. Yeah, good race today. Very good weather. Kein problem. Mein ski is good prepared. Nevím, kdo to je, ale není problém. Já stejně potřebuji nějaký dřevo, ne? To. No tak to jsem neměl dělat 500 těch bloků. Úplně. Ok, potřebuji víc dřeva. Hej, ale tak to jsem nechtěl. Počkej, dostaneš tady, do hlavy. Pojď double kill. Ani ne. Ty krása, už má profesionál asi. Ne, ne. Tomu se říká... Mega kill. Profesionální střelec. Ty kráso, tričko. To mi dej. Kolik to chce dřeva? 10 na jeden blok. No chci zkusit, jestli můžou líst potom, po tom žebříku. Takže na to nedokážu vyskočit?
Ne, ne. To je blbost. To je super, že tady takhle musíš ječet. Ono je totiž super takhle večer řvát, viď? Možná nevyskočím, no, 3 bloky. Jo, a to by to... Já vlastně budu hrát hru o zabíjení zombíků a tak dále, jako farmící hru. Teď bych asi pár dní šel, jenom těžil to dřevo. Těžil dřevo, prodával dřevo, protože teď zase nemám. No, takže jsem s tím počítal. Co je? Odkdy? Odkaď? Kudy? Kam? Takže za to může ten průjem. Dobře. Začnu to řešit, neboj se. Čím strávit to? Antibiotika. Tady to vylečí to? Teoreticky by mohlo, ne? Ne. Já už vím. Co mě zabíjí. Žádnej ten průjem, ten můžu mít klidně i 40 dní. Nic mi nebude. Ale má žízeň. Tak to je jasný, chlapče. Jdu na to. To podle bude potřebovat trošku víc dřeva, než jsem počítal. Tady se stala menší chyba. A polovina toho záznamu je fuč. Protože kamera a... Teď nevím, jestli celou natáčel nebo nenatáčel. Nic se nenatáčelo. Ale to nevadí, nic se nestalo, kromě toho, že jsem umřel. No, jdu pokračovat tak, že se nic nestalo. No, po menší komplikaci, to už jsem zapomněl, co jsem chtěl dělat vlastně. Ale prší. To je škoda. Ještě bych to zvětšil o 1 blok navíc. Možná o 2. Abych měl jako podlahu, kolik to je, 7x7? Jestli počítám správně. 5x5 stačí, tady budu mít jenom česky. 5x5. Jo, to je trošku moje zima, no. 43 Fahrenheit, není úplně asi příjemný počasí. Tady bych si udělal nějaký jako provizorní místo. No to je krásný. Takže vlastně mám dvojitý barák. Protože mám jeden tady dole. Ty můžu používat na to, když třeba prší. A jeden tam nahoře, který budu používat na ty. Bych tady někam mohl dát nějaký žebřík nebo něco. Teoreticky. No, to nevypadá moc špatně.
další airdrop. Není až tak daleko. Když přestane pršet, tak bych to mohl dojít. Ale jako jo, mohl bych to na nějakou střechu. A jak bych to mohl udělat? Jo. Tak udělám prostě na tou střechu. Ještě aby to došlo až sem. Bojím se, že ne. Jo. Ještě sem. Ne, to už mi došly bloky. A to jsem si myslel, že 200 bylo zbytečně moc. Ne, nedošly. Když ta střecha takon spadne, nebudu úplně spokojený. No, bylo to zbytečně moc. Dobře. Já tomu zcela rozumím. Myslel jsem, že když už to drží, takže to bude držet furt. Ne. Jo hele, ona je vlastně Blood Moon. No ven bych asi nechodil, ale tu noc prostě přečkám tady. Tak. Dřevo došlo. Ale mi to tam ničí, jo, jako. Tak to nebudeš. Tak pojď. Pojď na mě. Mohl bych teoreticky jenom odlákat. Přestaň mi to bořit. Dobře, tak já tě nevynechám. No, tak to jsem zvládl jak nic. Jak ten barák vypadá takhle. No tak, toho bych se bál. To je úplně strašidelný. No, dám si asi timelapse. Tady toho všeho. No, šlo by to. No podívejte se na tu krásku.
Ne, to vypadá hrozně. No, řekl bych, že úspěšný díl. Jako postavil jsem barák, mám tradera. Co víc by člověk chtěl. Příště budu sbírat nějak jídlo, takže musím jídlo pití sehnat. Ještě jednou. To je dobrý, to stačí. Pull up my selector, tight, we mash up